Tak, je tu zase neděle, vracím se zpátky na náš slavný Inter COP na pavilonu H. Cházky máme jednou týdně, docela oprus. Jídlo občas docela i ujde. A mám zase 20 bodů jako vždycky. Tohle je společenka, je tu Hans, programátor, co se snaží naprogramovat televizi, nechápu. A já jsem Dave, aka Bake. Zdár, Hanzi. Bydlím na pokoji 405B s dvouma šílenýma vovkařema, ale většinu času strávím na pokoji 404B. Teď je tu Igor, aka Stalkerman, celkem psycho už.